Rumcajsovina. Jedna z 3000 pohádek spisovatele Petra Matějčka. Bylo vedro, až v dubech praskaly žaludy. Opravdový hic, totální pařák, kdy i všechna zvířátka z lesa si zalezla kam jen mohla, aby dotěrné sluníčko nerozpalovalo jejich osrstěné kožíšky. Lišky zalezly hluboko do svých nor, medvěd si zalezl až dozadu do jeskyně, srnky vyhledali to nejhustší křoví a ulehli pod něj a vlci, ti nebojácní a odvážní dobrodruzi, také stáhli ocasy a stočili se do klubíčka někde pod převisem chladných skal, aby se nedostali do moci slunečních paprsků, které tak vysilovali. Dokonce i lesní mravenci, ta pracovitá cházka nezbedná, která neustále pobíhá po jehličí sem a tam, tu tam tahá kousek listí, jinde zas malý kamínek nebo klacík ke stavbě mraveniště, ustali ve svém schonu a schovali se v chladu svého domova v hloubi mraveniště, které si postavili tak chytře, že ani velké deště, ba ani velké vedro neproniklo tam, kde měli svoje pokojíčky, ve kterých přebývali. A co třeba ptáčci, ta poletavá banda, která v lese vesele poletuje, tu tam sedá z větve na větev a zpívá, píská, piští, i jiné malebné zvuky vyluzuje a tyto zvuky pak tvoří podkres atmosféry lesa, ve kterém je radost se procházet. Ale v tomhle vedru se nikdo v lese neprocházel. Všichni lidé byli raději někde ve stínu a nebo u rybníka. V našem lesíku tak panoval naprostý klid. A právě proto všechny překvapilo, když do toho ticha vtrhla s celou parádou panská jízda. Dobře 20 zbrojnošů na koních a v jejich čele byl kaprál a na jeho klobouku se kývalo bílé, okrasné pírko. Z rozkazu kníže pána Rumcajzy vzdej se, zahlaholil kaprál, vytáhl dobře nabroušenou šavličku a zamával s ní výhružně do vzduchu. A tady si, děti, musíme říct, kdo to je Rumcajs. Tak nejprve, kdo zná Rumcajze, ruku nahoru. Tak vidím, že hodně z vás se hlásí, ale ne úplně všichni. A tak si musíme říct, že Rumcajs je vousatý loupežník z lesa Řáholce, který má dobré srdce a bohatým bere a chudým dává. A má rád přírodu a pečuje o keře, stromy i lesní květiny a ochraňuje všechna zvířátka v lese. Za to kníže pán z města je hamižník hamižná, lakomec a sobec, který myslí jenom na sebe, a tak vyslal na Rumcajze, kterého mají lidi rádi, eskadru vojáků, aby ho zajali a dali pod zámek. Ale kam pak na Rumcajze? To je přece pravý pán lesa. Jakmile eskadra vojáků zastavila, Rumcajs si v tom vedru velice bedlivě pozoroval, ukrytý v koruně velkého rozložitého a košatého dubu. Vojáci byli ve vojenských stejnokrojích celý spocení a jejich koně funěli, aby se trochu ochladili. Rumcajs se nad tím vším usmíval, neboť mu to hrálo do karet. Kde pak? Kam pak na Rumcajze? Ten má přece za ušima. A tak bylo nad horké slunce jasné, že si s touto trestnou výpravou, která ho měla zajmout a uvrhnout do žaláře, hravě poradí. A do toho vojenský kaprál opět zahlavolil. Rumcajzy, ukaž se,
Přijeli jsme tě z rozkazu knížepána zatknout a uvrhnout do žaláře. Rumcajs, usazený na tlusté větve starého dubu, se jen usmíval. Já vám dám, vy zlolajníci, přijít v takhle horký den, rušit klid našeho lesa. A pak se podrbal ve vousech. Jakmile tento slaboučký zvuk drbání uslyšeli lesní včely, hned věděli, že je zle a že je Rumcajs potřebuje. Vystartovali z hnízda, vedro nevedro, a v celém roji zakroužili nad Rumcajsem. Rumcajs si dal prst na ústa, aby včelímu roji naznačil, že má bzučet jenom potichoučku, a pak jim vyložil svůj plán. Včely souhlasili a tak Rumcajs sjel ze stromu, jako by do něj šlehl blesk, a rázem se ocitl před kaprálem. Kaprálův kůň se v úleku postavil na zadní a milého kaprála schodil do ostružin. Kaprál se celý poškrábaný od strní za úžasného pohledu vojenského oddílu postavil, zašermoval šavličkou a písklavým hláskem vykřikl: Loupežníku Rumcajsi, vzdej se! Přijeli jsme tě zatknout a uvrhnout do žaláře. Na Rumcajsově tváři se objevil pobavený, široký úsměv tvaru půlměsíce. A co jsem provedl? Knížepán to nakázal, důležitě vykřikl kaprál. Dobrá, připustil Rumcajs. Když nakázal, tak nakázal, ale já se ptám, co jsem provedl? Kaprál se rozpačitě šavličkou poškrábal na hlavě, až se mu klobouk s ozdobným pírkem posunul stranou. Chvíli jeho oči těkaly ze strany na stranu a pak vyhrkl. Nevím, co jsi provedl, ale rozkaz je rozkaz. Rumcajs se zasmál hlubokým smíchem, až se stromy zazelenaly, a dodal. Takže mne chcete zatknout jen z vůle moci pána. Kaprál svěsil hubená ramínka a musel pokývat hlavou. Ano, děti, tak tomu bylo. Moci pán neměl právo brát Rumcajsovi svobodu. Pravda, Rumcajs byl loupežník, ale bohatým bral a chudým dával. A to se vrchnosti nelíbilo. Prostí a obyčejní lidé byli na straně Rumcajsově a Rumcajs to dobře věděl. Ve spravedlivém rozhořčení se zamračil, až se mu nad hlavou začalo sbírat na boušku, a řekl: Dobrá, jestli jste v právu, nuže, pojďte mne zatknout. Kaprálova ramínka se zúžila ještě více. Pak chabě máchl šavličkou směrem k Rumcajsovi a pisklavým hláskem rozkázal: Na něj! Zatkněte ho! Vojáci se rozpačitě dali do pohybu, ale pak se začaly dít věci. Rumcajs se jen podrbal ve vousech, hvízdl a rázem se na vojáky i kaprála vrhnul roj spravedlivě rozzuřených lesních včel. Toho byl úprk, děti. Vojáci hnali své koně z lesa a i s kaprálem utekli jak malí kluci zpátky za městské hradby. A paní hanba za nimi nestačila zametat rozprášenou silnici. A Rumcajs smál se, až se za břicho popadal, protože dobře věděl, že na jeho straně byla pravda. Ano, byl sice loupežník, ale loupežník, který bohatým bral a chudým dával. A nad takovými lidmi drží Bůh ochranou ruku. A Rumcajs to dobře věděl a tato příhoda s vojáky, kteří ho přišli v parném dni zatknout, to jen potvrdila. Takže všechno dobře dopadlo a to je dobře.